Mohli bychom jít do parku. Ano, to bude paráda, to bude paráda. Tak jdeme, maminko, jo? A jdeme do parku, hurá! To musím jít prozkoumat. No. Tam je to paráda. Tady jsou vysoko nad zemou. Já chci taky. Chceš se podívat, jestli tady třeba nejsou kaštánky? Aby jsme udělali ty zvířátka z kaštánků, jak jsi mě o tom vyprávila. Mám nachystaný svůj košíček, tak jdeme. Je, to je velký kaštán. Tak jdeme. Takový hnědoučkej, tak ho dej teda do košičku. Takhle vypadá kaštánek, když je ještě zabalený. Podíváme se dovnitř. Opatrně. Je tam krásný. Vyndáme ho. No. Ten je krásný. Hop do košičku. Obrovský strom. Chytnu tě! A nechytíš. A mám tě. Tady je krásná malinká kytička. Já přivoním. Pojďme, tam je kaštánek, tam se půjdeme podívat. Jo. Tak, hodně jsme jich nazbírali. Tam je jich víc. Tam budou tři. Takový krásný tři tam je. Adélko, pomáháš nám? Ano, ano. Ty máš první košíček. A hop. To píchlo jako ježeček. Šáhni. To je krásný. Jak tam leží jak peřince, že? No. Půjdeme se podívat dál do parku. Tak budeme košík. Je těžký, unesíš ho? Tady je velký rybník.
Našla jsem i nějaké žaludy. Ty se nám taky budou hodit. Je, tam je nějaká věž s žlutou vlajkou. Tam se budeme taky podívat. Uf, to je prudký kopec. Tak někdy příště. Tady jsou nějaká vrata. Ťuk, ťuk, ťuk. Je někdo doma? Asi ne. Já už se strašně hůlevím a už pojedeme domů, ano? Tak, už jsme doma. Vyrobíme si z kaštánku postavičky a zvířátka. Máme tady i nějaké žaludy, šípky a listy a očička. Tak jdeme na to! To je pohádkový skřítek. A toto je ovečka. Moudrá sova s velkýma očima. Tenhle skříteček má krásný oblek z listů.
pobavili a zasmáli. A budeme se těšit zase příště.